Tuhle vysílačku slyší vrtulníky, ale jen vrtulník. Vrtulník je Bůh a já jsem Ježíš Kristus, jeho syn. A vy, mý vyvolení učedníci. A nikdo se nedostane domů, dokud nedotočíme. Nasaďte tváře válečníků, pánové. Tak, jdeme a natočíme nejlepší válečný film všech dob. Jo. Tak hrajem. Jo, paráda. Já to jdeš, jo. Já!老大，我们这边部听到了爆炸的声音。快跟着他。是的。走吧。Slušný, Cockburnne! Slušný! To ti chválím. A kde vůbec je? To vypadá, jako by byl všude. No, to je dobrý. Asi stará francouzská mina. Pozůstatek kolonizace Indočíny. V džungli je jich plno. Hele! Nechápete to? On nás chce zblbnout. Proto ze sebe dělal boha a ty hovadiny. Chce jen, abychom to dobře zahráli. Rouhal se. A Bůh ho soudí. A to je náš úkol. Dokončit akci. 我们遇到了火力强大的美军。是 DEA 吗？可能。 Neuraž se, Kirku, já vím, jsi přepichovej herec, ale já dělal víc filmů s efektama než ty. Jo? A snad ještě poznám umělou hlavu. Ježiši! Kukuřičnej sirup a latex. Teplej. Sirup s příchutí krve. Bože. Kouřová clona, hoši. Vítejte v továrně na přeludy. To je otřepaný trik. Ty vole. Jo, On to nepoznal. Fuj, pane bože. Oho, vidíte mě? Oho, vy to teď natočíte a já se o to postarám, protože jsem režisér, jo? Jsem z Londýna, režiruju v divadle. Damiene, už máme ty válečnické ksichty. 他们根本不怕死。把他们抓住，不管死活。Hele, vidíš? Jsem David Beckham.